Já jsem Pavlovi Fischerovi podepsal kandidaturu na prezidenta bez váhání, protože ho znám dobře a mám ho i osobně rád. Známe se dlouho a vím, že se skvěle orientuje v každé situaci. Pro něho není problém zvednout telefon a mluvit za pár minut s francouzským ministrem francouzsky, ale zrovna tak anglicky nebo i v jiných jazycích s jinými světovými politiky všechny zná a rozumí každé problematice. Loni jsem byl u toho, když půl hodiny mluvil s ním lesmistrem a říkal jsem, tak teď už i lesu rozumíš líp než já. Pavel je skvělej.